I takhle vypadá centrum Dubaje. Tamhle to nevím, co mají rozestavený. Já jsem chvilku říkala, tyhle, kde to jsem. Když jsem otevřela okno, ale jsem do druhé strany orientovaná dneska. A tam má nějaký vzadu mrakodrapy. A je 7:30 ráno. Já jsem zhůru asi o 4. Je to prima. Největší ozdoby na světě. No. Prostě v Dubaji musí mít všechno největší. Co si tím kompenzuju, ale pána to dostanu len takového prostě to chuďáku. Tohle je moje dnešní fancy večeře. V supermarketu vedle jsem tohle objevila. Netuším, co to je. Vypadá to jako nějaká placka, nejblíž to má asi kebabu. Snad mi z toho nebude špatně. A je to, nechutná to zle. Je to plněný kuřetem, nějakou zeleninou, cítím tam zelí. Ale je vtipný, jak jsem jedzím každý rok. Tak prostě tady to tam ještě neměli, tohle poprvé. Takže samozřejmě každou novinku já musím zkoušet. To znamená, ale je špatný, a večeř je docela dobrý. Poslední den veletrhu za mnou a my s kolegyní teďka vrážíme se na večeře do obchoďáku. Moc nakupovat nebudu, vlastně skoro vůbec. A pak se chystáme do Dubai Glow Garden, která mě zajímala už posledně, takže už nás dneska nic, prostě ani nohy mě nezastaví. Bolaví samozřejmě, nohy by mě normálně neměly zastavovat, že jo. Ježíš, ten ptáček nahoře, ty slepičky. Výborný záběr. To je super, nebudu muset dělat na YouTube hudbu, už mi to tady vybralo. Zase jsem velmi do prdela. Takhle v noci je to jak v Jurském parku. A že počkej, zasnu to. No za chvilku nám, ježiši, co to je tady to? Ježiši Maria. Ježiši Maria. Jak se zasekne vždycky. Ach ne, raptoři, největší predátoři. Mě to ještě větší zrušo, co? Vidíš jenom zuby. Poslední záznam. Jsme zavřené v parku. Co to je za zvuky? V parku. Už tam vypli světlo, nikde nikdo není a my nevíme, kde je východ. Ale víme. No, to jenom říká, že ví. Ale to bylo rybu. Ale to je ryba. No a počkej, a kde je východ od ní? Tam. Jo, okej. No, teď už to není takový krásný barevný, jak to bylo předtím. Tady nás pan Bord navigovala a nechal nás tu. Jildan, na motokáře. Hezký, našli jsme vchod. Po 15 minutách chůze. A docela zběsilý, ale takový připosraný trochu. Jaj. Dufy, bubík, dublík, chulík jde, nevidím, možná, jo, tamhle zase, když, jo, tady tam má asi červenou čepku, nevím, jestli to vidět proti sluníčku, wow. A tam ten s tou helmou. Tady je tam taky. Voják s květinou prdelí.
pěkně. No jako, promiň, ale tohle nejsou klasický trpaslíci. A tady ten ksejt, ne? Ještě krásný. Činky. Já uvalím. Já mám trošku strašidelný zase. Tak pápa, čiči. Jako já mám ráda košík, ale od té doby, co přestala používat bublinkový folie na vajíčka, je tohle na úplně běžným pořádku, co se týče nákupu. Z celého plata 8 nepoužitelných, nebo ne nepoužitelných, jedno úplně nepoužitelný, toto nedalo. A ostatní jsou takhle krásně potlučený, jo. 1, 2, 3 krásných 8 vajec, všude někde naťuklejch, takže... Jsem nadšená. Jsem fakt nadšená, že to tady po ráno musím třídit. Vtipný, že mi na tom rovnou dali i tip, jak ty vajíčka teďka rychle spotřebovat. Protože se to určitě z toho připravit, to není jako, že by to bylo popraskaný celou dobu. Ale podívám si vajíčkovou pomazánku paní Kristy evidentně, no. Protože přesně 8 kusů vajíček mám v prdeli. Tak jsem zpátky doma, dorazila jsem dneska vlastně kolem 1 hodiny ráno a vlastně jsem dneska spala, rozebírala košík, nic zajímavého. Každopádně teď se chystám teda vyzvednout nějaký balík, co mi nedorazil, nebo respektive dorazil v průběhu, když jsem byla pryč na té výstavě, plus ještě nějak změnit prachy a podobně, prostě nějaký errandy poběžím. A chtěla jsem jenom říct, že jak jsem říkala, že budou změny, tak jedna z těch změn právě vlastně proběhla. Tohle to byla oficiálně moje poslední výstava a víc se k tomu budu vyjadřovat taky průběžně, ale říkám, jako nějak jsem to extra neoznamovala dopředu nic, aby to nikdo neřešil, každopádně tohle to byla moje poslední výstava. Zjistila jsem, že jsem tam moc netočila, ale je to dáno tím, že mám úplně komplet všechny karty zaplákaný videama ještě z léta a nestíhám to jakoby zpracovat, teďka budu mít prostor to nějak vyčistit a snad to i sestříhat a všechno, takže držte palce, ať to stihnu všechno, každopádně no, z Dubaje to je možná tentokrát trošku chabší, no uvidíme, co z toho vyleze. A já jdu na ty pochůzky. Dneska k večeře bude thajské zelené curry s jasminovou rejží, thajskou, tady už mám uměřenou. A teoreticky by většina věcí měla být tady uvnitř, tak se na to zvědavá. Schválně, jdem vařit, je to z Marks & Spencera. Rejžou se dělá, to je ta nejjednodušší věc, prostě rice cooker rules. Jinak obsah toho balení docela zajímavý, pěkně to tam bylo seskládaný. A nevím, jestli je tam úplně všechno, co budeme potřebovat, tohle vypadá na kokosový mlíko. Tohle je asi zelená curry pasta, i když vypadá trošku hnědě na hnědle. A poslední, ono to tam není popsaný moc, EPP 1, EPP 8, možná jo, možná to tam bude popsaný, ale nevím. Tohle vypadá jak nějaký divný olivy, ale to nejsou olivy, nebo hodně velký hrášek. No, a samozřejmě tady je nějaký bobkáč, chili a tohle bude asi lemongrass sušený. No. Jdeme si číst návod. Jak jsem si četla ten návod, tak jsem z toho začala být zmatená, protože jako pasta, jasný zelený fazolky, jasný kuřecí maso a potom seďte lilek a přidejte ho do pánve. To jsem jako přemýšlela, jako, že jaký lilek, kolik lilku, vůbec tam nepsali o žádném lilku. A samozřejmě maso, já budu používat krevety teda místo kuřecího, ale teď jsem z toho byla zmatená, jak jsem chtěla už připravovat nějaký lilek. Ale pak jsem se chytře podívala na druhou stranu, nebo respektive na krabici s anglickým návodem. A zjistila jsem, že se to jmenuje, ta věc se jmenuje pea aubergines. To znamená, že to je jako ten lilek patří k tomu, tento je hrášku, nějaký lilkový hrášek nebo něco na ten způsob. Takže to je prostě ono, blbý překlad. Ale zajímavé je, že to tam trošku jinak popisují, trošičku podrobněji. A ještě tam píšu, že proč neskusit nahradit kuře krevetama, to přesně zkusíme. Takže jdu na to. A hlavně tady na tom obrázku, tam jsou i nějaký fazolky, nevím, jestli něco takového máme, tak to tam taky dám. Yummy, kokosové mlíko, na to asi budu potřebovat lžičku. Začínáme tím, že rozehřívám kokosové mlíko v pánvi, bylo tam asi 70
Možná ne 65, 65 gramů cca v tom kontejneru s tím, že 130 ml vody jsem tam měla přidat, což byly dva takové kalíčky. Jsem to tak udělala všechno odhadem, ale ono vlastně ta hustota záleží na vás, jak dlouho to budete vyvařovat. A v podstatě jsem zrovna říkala Davidovi, že si tady ten recept můžete udělat i tak, když bude dobrý, protože ty suroviny na to se dají až na ten divný hrášek jednoduše sehnat. Zaostři se! Jakmile se tady začne oddělovat ta olivotá část, přihodím k tomu 50 gramů fazole, našla jsem to v mrazáku, to nemám vždycky. Potom píšou 200 gramů toho masa, tak já tam budu muset hodit asi skoro celý ten obsah krevet. Samozřejmě ještě nesmím zapomenout na tu karipastu a scezený tady ty divný hráškový věci. Pak to ještě dotáhnu dvěma čajovýma lžičkama rybí omáčky, co na to tak koukám. Na závěr tam teda ještě přidám tohle dochucení, ale beru zpátky, tohle není vůbec list, voní to. Možná citronové právě kvůli tomu, že to bylo citronovou trávou, ale dost možný to takový to tajský, jak se tomu říká, nějaký ty listy, nevím, sakra, budu to muset zjistit si, ale no prostě to je něco jiného, není to bobkáč, samozřejmě, Ty už jsem musela vydat tu chili papričku, protože i tak při ochutnávce to bylo pálivý jak svin. A to by asi David úplně nedal a já bych u toho plakala, ale dala bych to, ale plakala bych. No a teďka to chci jenom zredukovat, ono to v podstatě je, jo, ty krevety nepotřebují nic moc vařit, ale chci to trošku hustější. Ok, tak jsem to zredukovala, co to šlo. Furt je to takový trošku vodnatý, ale asi už to hustější nebude. Žádná mouka, žádný škropítek. A hotovo, nevím, proč se mi Davidovo podlo nasilovat líp teda. Každopádně je to dobrý, ale pálivý, takže pokud nemáte rádi pálivý, tak vám to stejně nebude chutnat. A my jdem večeřet. Ježiš, tady to nevypadá hezky. Opraveno. Opravuju svoji recenzi, tím jak se to zamíchalo do rejže, tak to není tak pálivý a je to fakt jako hodně dobrý. Pro mě to je mňam. Ty to chutná tobě? Jo, je to zatím dobrý. Pláčeš? Ne, zatím ne. Tak jsem zpátky vyčerpaná po víkendu ve Strupčicích, teď jsem se ještě musela brát i balgiem, protože mě třeštěla celý den hlava. A už jsem si řekla, že jako dost, nebudu se trápit, chci si dát stream, takže jsem si dala prostě prášek. A který docela i zabral, takže dobrý. Jinak byla jsem ve Strupkách, protože tam byl hasičský ples, který musím ale říct, že se letos ne úplně vyvedl. Nelíbila se mi skupina. Ne, že by zpívali špatně, ale strašný výběr písniček. Nebylo to ani taneční, ani pomalý, prostě furt něco mezi tím. Fakt divný výběr, jako kdo dneska tancuje na kabáty, na plese, pro boha živýho. A to je jako jeden příklad, co si pamatuju. Prostě bylo to v tomhle tom špatný, potom host, Izer, bože, trapný. Fakt pro mě byl strašně trapný, co se týče vtipů. Všechno na ženský, na homosexuály, na tchýně. Všechno, jo? A v neposlední řadě teda tam byly strašný prodlevy. No, tak snad jako posledně vždycky ty hasičský pasy byly fajn. Tentokrát se to nějak nevedlo. Já dokážepáně na ten stream dneska jenom jsem tak... Jo, ostříhala jsem se, koukejte, už na skoro nemám zelený vasy. Ale potom jsou. Ale ostříhala mi teda kamarádka, ne, že jsem se ostříhala, kamarádka mi ostříhala. A co se ještě z toho zajímavého? Asi nic moc. Koukala jsem na Harryho, poslední díl jsme koukali v rodině, proto jsem taková oplakaná, no to ani moc poznat. Prostě plakala jsem dneska. Pak mě se Gra hodila domů, už je skoro půl desátý a já jdu na to, jdu ještě streamovat.